Ahoj, moje jméno je Vašek Loufek a dneska bych vám tady rád představil naši novou deskovou hru Koska. Koska je hra mafiánská, ve které každý hráč obsadí hlavu jedné z mafiánských rodin, označenou takhle barevným kloboučkem, a bude se ocházet o přízeň jednotlivých mafiánů na kartách, aby na konci týdne po 7 kolech získal nadvládu nad městem. Ve hře Kostka se vše točí kolem těchto malých kostek. Tyto kostky představují jednotlivé mafiány a nebojte se, rozhodně s nimi nebudete házet, protože slouží pouze na naznačení vašich akcí. Každá kostka má 6 možností, 6 míst ve městě, kam můžete své mafiány poslat. Co kostka, to mafián. Takže najednou všichni hráči skrytě si své kostky nastaví tak, jak si chtějí naplánovat svůj tah. Jakmile budou všichni hotoví, kostky se najednou odkryjí a vyhodnotí se zbytek dne. Z jednotlivých lokací získáváte bonusy, jako třeba kostky navíc, zbraně nebo peníze, a poté se kontrolují lojalita mafiánů, nebo kontroluje se lojalita mafiánů. Každý mafián má dole naznačené symboly, které pokud daný den splníte, mafián se k vám přidá. Mafiáni jsou způsob, jak vyhrajete hru. Po 7 kolech, 7 dnech, ten hráč, který bude mít nejvíce mafiánů pod svojí kontrolou, bude je mít označené právě svým kloboučkem, tak vyhrává hru. Vaše možnosti se budou v průběhu kol rozšiřovat, protože jednotliví mafiáni vám mohou poskytnout kostku poskoka navíc a proto pak můžete dělat více akcí najednou. Je ale důležité si hlídat lojalitu mafiánů, protože ostatní hráči vás o ně můžou kdykoliv připravit. Hra je rychlá, jakmile už to lidi pak znají, tak to opravdu odcípá a momentů, ve kterých můžete přechytračit oponenta, je opravdu hodně. To je zatím všechno, co vám k pravidlům řeknu, nicméně pokud byste měli zájem si tuhle tu hru zahrát, budeme na letošním SNu, taky nás můžete sledovat na BoardGameGeeku, anebo můžete odebírat naši kampaň na GameFoundu. Moc krát díky za pozornost a mějte se.